konečně mám vybaleno. Dám si víno, pak si dám sprchu a pak si budu lehnout a proč se bavím sám se sebou. Můžete přestat znásilňovat můj zvonek? Je dobrý den. Víte co, já se omlouvám, ale já tohle to nemám zapotřebí, jo? Já jsem se dneska nastěhoval a tohle teda fakt ne, promluvíme si jindy. Já jsem vaše nová sousedka. Co to děláte? Azore, ježiš, on mi k vám vyhl pes. Ale, Azore. Ale vy nemáte psa. Azore, hej. Pojď. Ježiš, tady to je krásný. Tam to by se vyhodil. Co tady děláte? Já tu hledám psa. Vy nemáte psa. Neměla jste psa tam, takže nemáte psa tady. Vlastně kočku. Tady je. Pojď sem. Azore. To je moje kočka. To je můj kocour. Ne, to je moje. Co tady děláte? Jsem vaše nová sousedka. Mgr. Vlasta Zradová. Ale přátelé neříkají Vlasti Zrado. Proč vám přátelé říkají Vlasti Zrado? Vždycky jim vrazím kudlu dozad. OK, Vlasti Zrado. Ne. Vy nejste můj kamarád. Vy mi tak nemůžete říkat. Vypadněte z mýho bytu! Průvan! Tady není žádný průvan, Vlasti Zrado! Tady není žádný průvan, Vlasto, odejděte! Makaro! Přinesla jsem vám dárek. Dárek? Taková maličkost. 4 kostičky Milky. Dávám celou, asi zbytek je tady. Ne, to je dobrý. To je dobrý. Kolečku. Ano. Hele, prosím tě, já teď nemůžu mluvit, protože já tady mám... To si dělá prdel, počkej chvilku. To si děláte prdel? Otevřela jsem nám víno. To je moje víno. Já mám skleničky. No? To jsou moje skleničky, které jsem si nechal dělat na zakázku. Vy máte hrozné vychování. Co si dělá, p***l? Vlasto! Špína! Vlasto! Vlasto! Kde jste vzala ty rukavice? Co tady děláte? Na záchodě. Teď byste nebyla na záchodě. To je bordel. Hrůza. Fuj. Fuj. Bordel. Ej, to je prase. Fuj. Hnus. Kde jste vzala ten sanitol a ten hadr? Tady si něco vezmu. Já chci, abyste odešla. Vy jste hrozný drama. Já. Mám pro vás něco tady na uklidněnou. No, dejte si. Mám toho dost, protože... Špína, sama špína tady, to je hrůza. Špína. Hrůza. To je dobrý, to si vezmu, ta bude pohodlná. Co se to děje? Co je v tom víně? Vlasta! Pustím si televizi. To je pohodlný.
kde jste se tady vzal? To jsou... Kde jste vzali ty krokety? To... Já jsem si uvařila. Mojí to jsou moje krok... Kdy? Umej nádobí. Já mám umej nádobí. Mám toho dost. A co teď je? Já nemůžu hýbat. Co jsi udělala? Já nevím. Dáš mi jednu kroketu? Jednu kroketu. Jednu kroketu. Jednu kroketu. A dáš. A já necháš. Zavolám policii. Kde mám mobil? Zavolám policii. Uklidni se, Matěj. Zavolaj policii. Zavolaj policii. Tak tady jsi! Já tady uklízím! Ne, ty tady kradeš! Já bych zavolal policii. Kde mám tady mobil? Ty jo! Musím zavolat policii. Jaký je číslo na policii? Stop. Oh, sakra. Si to vygoogluju. 156 nebo něco takového? 158. Tak. Vážně? Policie to nezvedá? No prosím vás, to je policie. Mami? Mami, já ti potom zavolám. Policie, prosím vás, mě se tady snaží okrást nějaká šílená divoká ženská. Hej! Tak to teda ne! Dej mi to! Já to chytnu. Hej! Vyprcho! Počkat. Já jsem se jí zbavil. Je pryč? Jo. Jdu spočítat věci, které mi ukradla. Můžeš přestat chrápat? Hej, než odejdeš, nezapomeň dát odběr, like a taky zvoneček, aby ti dorazilo upozornění na nové video.